to je ale impozantní výhled na tuto krásnou krajinu. Není liš pravda? Čest! Mě jmenuje Charlie Nekosky, tohle pořád Game Over a já vás vítám u... The Vanishing of the... Ethan Carter. Snad. Já to vždycky zapomenu, ne! Prostě u téhle boží hry, u téhle sakra dobrý hry, bez který bychom nemohli dělat nic. Aha, proč jsem byl skrčenej? Ale musíte uznat, to je fakt nádhera. Takže se budeme vracet, měli bychom se vrátit kvůli tomu, že on říkal, že se chce vydat do těch dolů, do toho blízkého dolu. Což by mělo být správně tady. Tady pod tím kopcem zhruba. Takže jestli nekecal, tak by to tam mělo být. No uvidíme, přesvědčíme se. Dead have to say. You'd be surprised by how little they know. The dead can't explain what it means to be dead. They walk down stairs that disappear beneath their feet, headed for some bright blade of memory they'll never reach. Tady je ten důl. A my potřebujeme klíč. 950 něco. Nikoho tam nevidím. Ach jo, takže budeme potřebovat klíč. A kde ho mám? A napadá mě už jenom jedna cesta, kudy bychom mohli jít. A ta cesta... Nevím, jestli je prostá. Z té přehrady jsme mohli vidět dolů na takovou část vesnice, kde byly ještě ostatní domky. A já právě si nejsem stoprocentně jistý, jestli se tam tudy dá projít. Kde? Takže uvidíme, uvidíme. Tady tudy dolů. Jinak žádná jiná cesta už mě nenapadá. Aha. Aha! Takže mě už žádná jiná cesta nenapadá. To je úžasný. Počkat, to je výtah. Kde chybí tlačítka, super. What the fuck? Já to přežil? To si já, to je sranda. Jako vážně? No, tak to je hukot. Tak to jo, našli jsme ručky. Ach jo, tak to jsem nečekal. Tedy je to tak 30 metrů, ne? No, možná přeháním, jo, ale... 10 to je určitě, 10 a víc. Ah, tak... Tahle hra mě nepřestane překvapovat, jak tak na to koukám. To je nějaká stará elektrárna, jestli to chápu dobře. Asi jo, podle toho rozvodu tady. Jo. Voltage. Voltage. Já nevím. Co chci prohledat dřív? Tenhle barák, anebo jít nejdřív tamhle? No, riskám to nejdřív tady. Takže bude hodně příběhů. Inspect. Tady chybí sekera? Axe? No, fire axe. Kde by mohla být? Vidím zemi. Vidím koberec. Vidím stůl a vidím knížky a vidím tam mrtvolu! Kde to zase je? Konec vize? Snad na to nějak narazíme, protože... Tohle to se mi nelíbí. Už asi vím, kde ta sakra. Broken door. Zničený dveře.
super, bereme ji, tu chci mít. Vyspaný tušky, no to je hrozný, no a pravítko! Sakra. Pen, pencil, letter, open, rule. Tady chybějí nůžky. Už jsou zpátky. Victim Connerit. Počkat. To je ten jeho táta. Nevidím nic. Jsem slepej, nevidím nic. Zatím. Uvidíme, uvidíme. Nebojte se, my to vyřeším. Wow. Tak jo, tak jdem se kouknout teď. Nevidím tady nic, co bych mohl ještě čeknout, takže... Vize, vize. Oh, full vize. Já jsem na ní přišel na celou. Hohoho. Takže 4 kroky, říkáte? Jeden bude tady, ne? Ne, já si myslím. Dva budou tady. Jsi zbránil nůžkama? Tenhle se pokoušel zabít? Ne. Ne. To snad jde pozpátku, nebo já nevím. Na co čumíš, vole? Tak jo. Nebudem ho provokovat, třeba ještě oživne a půjde po mně. Což bysme nechtěli. Co se děje tady? Jo, on ho překvapil, on spadnul a on na něj čumí ze sekery. Fakt hrdina. Co se děje tady? Já bych řekl, že takhle to bude po pořádku, ne? Kde je poslední krok? Kde je? Tady je, tady je. O, a z toho tunelu, že jo? Tak ne, tak on na něj čekal první ze sekerou. No, to bude určitě zajímavý. To je dvojka, ano. Trojka. 4-5. Mělo by to tak být. Tady jako není... Není na čem přemýšlet, mi přijde. Takže jdeme se kouknout. Jak to teda celý bylo. Where's my mother? Why are you standing in the sleeper's way? She had an accident. Travis, put down the axe. Oh, ona prý měla nehodu. Jeho máma. An accident. Nehodu? I didn't want her to get hurt. Oh, so sick. You know, since Ethan found that room. Where's Ethan, goddammit? Talk to me! Okay, okay! He wants to burn Vandergriff's room. Look, Travis, just leave me alone! To je hustý, jak se vždycky rozptýlej, ne? Oh god, oh god! The sleeper chooses vessels. You know that? To enact his wishes? He chose mom. He chose me. Vybral si matku, vybral si mě. Son, I don't want to hurt you. You think scissors are gonna save you? Yes. Didn't have to be this way. You could have helped the sleeper, helped us. But mom's right. You're a coward, and you'll be meeting Ethan again soon. Wow. Wow, takže on se zabil. What the fuck? Tak to ne, to ne.
Ach jo, on byl hodnej určitě, hodnej. A já se určitě něco rozumím, což tak pravda zase určitě nebylo. Neukazuje mi tohle vždycky směr, kam mám jít? Ukazuje mi to na ten barák, že jo? Wow. Takže mám jít asi k tomu baráku. Fajn, fajn, fajn. Půjdem, půjdem. Wow. Co to je? To je asi ten tunel tam, jo. Proč to mám furt takhle modrý? Já to nechci mít takhle modrý. To je ten mod, ale to nechci. Tyka... Počkat. Travis, we can get rid of it. I know exactly what we're up against. Don't listen to what's in your head. Oh. This sleeper was feeding on them. Their hate, their distrust. Ethan's father figured suicide wouldn't feed it, but it did. I could feel it sitting somewhere out there, fat as a bullfrog, digesting. Takže po nich jde ten sleeper, jestli to chápu dobře. A to je to určitý, cože? Opa. Co čekáte? Pak si vyjdeme ven. Takže ten sleeper jim našeptává, co oni mají dělat. Ty vole, to je dobrý psycho. Tak to teda jo. Takže... To, co jsem chtěl, jsme udělali. O, jak se to rozsvící, ne? Čo? Cože? Co? What the damn? No, nebudu to řešit. Ale co tady? Co tady máme dělat? Nečekám, že se tady stala nějaká další vražda. To asi ne. Ale bylo by to... takový... zvláštnější, kdyby se tady ještě něco udělalo. No, zkusíme jít dál. Vidím, že tady někam to vede. Což je dobře. Hoho. Hihi. A kde ten Ethan může být? Tak kam jsem to zase přišel, proboha? Tady nic není. Nic tu není. Proboha. Proč mě to jsem poslal? Zajímavé. Jsem teda nemám. Tak kam bychom se ještě mohli... Kam bychom se ještě mohli vedet? Roztoč to, miláčku. Jsem to byt? Říkám to dobře, že jsem to byt? Co se jako stane? Proč jsem to byt? To nedává smysl. Tohle je zamčený. Tohle taky. Wow, tak já nevím, co po mně chtějí. Zkusím se dostat do toho tunelu. Jestli mě to tam pustí.
Jo! Paráda. Takže jsme v nějakém tunelu. Tak a co tady? Jo, kdybych si to vypnul, tak tady bude tma, že jo? Jak to úplně zhasne, ne? A pak nic nevidím. I could feel two kinds of darkness here in Red Creek Valley. The first you walked into, and with any luck, walked out of. But the other darkness was deeper, stickier, unknowable. And it wanted me to leave. Tady jsou nějaký horký prameny, jestli to chápu dobře? Tohle ta hra je samý překvapení, takže jo? Proč tady nemůžu sprintovat, jo, to mě celkem mrzí. Protože pod vodou sprintování je totálně nejlepší. Tak jo, jsme tady. Hezky jsme to prošli. Kde jsme teď? Tam něco bliká. To nechcem. To je tady někdo zhaslo. Já se bojím. Tady jsem koukal na telefon. Já bych viděl. Toho natáčím. Odsud jsem přišel. Fajn, jdeme rovně. To je celkem to nahání jako strach. To je nekonečný tunel. Tak tam nejdu. A mi to zhasne rovnou. Co to ty Polánci udělali, že mě to zhasne, když se kouknu do tmy. Hele. Buh. To je hrozný. Ale tady je chodba. Tady je normálně chodba. Kam vedeš? Že já se začínám ztrácet. To není dobrý. To není dobrý. A jdu furt hloubš. A hloubš, ty jo. What the fuck? Proč jdu tak hluboko? Ty vole, tohle je jak Dark Souls. Čím jdete hloubš, tím je to horší. Eight. If this warning stands, walk no farther. If this warning stands, our ritual failed. If this warning stands, the Seething's gate remains sealed. Super. To jsem si vždycky přál, ty bobo. Paráda. Tady je mapa. My jsme asi ten křížek, ne? Takže dvakrát doprava, jestli to chápu dobře. A pak doleva. Tak uvidíme. Jestli tam... Surprise, motherfucker! What the fuck? What the fuck? Pusně! Ty vole, viděli jste to? Děláte si ze mě legraci? Co to mělo být? What the fuck? No tak... Asi jsem se podělal. Bo já nevím. Tohle bylo úplně hrozný. What the fuck, ať mě nechytí znova. What? Co to vrže? Tamhle prochází. What the fuck? Já musím tudy musím.
Ty vole, tak to je jeho. Zdrhej. Já tam lec. Mě by zajímalo, co schovává ten krázl. Nevidím ho. Asi je čistý vzduch. Ty vole, to je hustý. Tak jako horší jak Sandra asi. Tak z toho mám víc nahnáno, protože stísněný prostory. To za prvý. Za druhý prostě. Jak tady předtím mám utíct, on mě chytí, že jo, normálně. O, já vám to dám přečíst takhle, když tak si to stopněte. Teď na to není čas. Co to je? No nejhorší je, že už se nepamatuju cestu ven. Takže to bude humus, ty vole. To bude takový humus. Až odsaď půjdu pryč. Co to je za frajera? Co ti to udělali? Jak to mám vědět, co tam má být? Na čem to stojíš pro boha? To jsem tam dal? To tam teďka je, no. Jsou tady všechny ty stejné znaky. Ne, já už to chápu. Kde exit? Musíme je najít všechny asi. No tak to... Už se na to nemůžu dočkat. Takže asi najdeme všechny a... Za co? Co jsem udělal? Jsem se myslel, jak si u téhle hry odpočinu prostě a budu řešit jenom nějaký případy. A ne, tady chodí bludištěm. Nejhorším bludištěm na světě. A mít ještě mrtvýho pedofila v zádech. A to na ná, to na ná. Jo, kostička a tam bude... To, co jsme se říkali. Jak to, že ne? V trojuhelníku má být tohle, ano. Kolečku, co je v kolečku, Zetko? Vítejte v dalším Zetku. Kde to je? Není ono? Tady je Zetko. Vidím správně, vidím. Co tu máme dál? Hvězdička. Tu máš ruskou hvězdu, tak. Už je od Shreka, takže. Ty pak by mohly být uši od Shreka. Nope. Tohle je ono. Ty máš tohle určitě, takže to bude... Nejhorší věc, co tam může být. Kde to je? Tohle. Ne. Já nevím. Je to tomu dost podobný.
Koukneme si tady něco podobnějšího, protože se znám. Jak to vždycky dokážu skonět, no tak to bude asi ono. Trojuhelník, kdo má malinkatý trojuhelníček? To tam není. A úplně dole byl čtverec. Říkám to dobře. Počkej, tady nahoře byl. Počkat. Tam je to zakroucený. Bože. Tohle. Co je v té kostce? Zetko, že jo? Zet. Jo, to je oboj stejný, aha. Tak. No a teď budeme už jenom zkoušet. Co on tam padne do té varianty. Nic. No to nekecej. To nějak musí, to mi ani neřekej. Ale no tak! To snad není pravda. To mám dobře. Má tam bejt tohleto. Jsem dal správně, tady. Oni to kreslí po každý jinak. No řekněme, že... Jo, to tak bude. Zetko, to je kostička a to je to předposlední. Správně. Trojníček, to je nahoře. Taky správně. Kolečko. Zetko. Taky správně. Tak já nevím, co je špatně. Proč mi to nechce fungovat? Kašlo na to, nevím. Netuším.
Tak dobře, budeme se kouknout. Jestli tady někde něco úplně jinýho, protože tohle to je nad moje sílo. To příště se poučím a kouknem na to, ale teď se ještě chci v rychlosti se kouknout na nahoru. A uvidíme, co tam na nás čeká. Takže asi tak, to je jediný, co vám k tomu můžu říct, ten rituál, nevím, prostě zkoušel jsem to na náhodu, bohužel to nefunguje, nevím proč. Je to nějaký pokažený asi. Jak nehrabal jsem se na zadku a vytahoval jsem si peněženku, pač už mi bojí. Zadek, proč to bliká? To má byl optik, nedělejte to. Běžel jsem tudy, že jo. Tímhle směrem jsem běžel. A jestli se ukáže, že jsem tam dole ztrácel akorát čas, já budu pekelně naštvaný. Toto tu máme. Další vozítko. No lol. Plnou parou vpřed! Juuu! Utu! Já to projel! Fuck yeah! Juhu! Tutut! Tutut! Já vůbec nevím, k čemu mi to bude dobrý. Ach jo. No to je super. No, do skály skoč, tak. No uvidíme, s tímhle tím si pohrám ještě příště. A tyhle, to je hukot. Já nevím kam jít. Tady je tolik cest zase. Že fakt nevím, takže koukneme se sem ještě jako poslední a pak se uvidí. Schody někam nahoru. Nic. Doufám, že mě tady zase bude nahánět ten uchyl z Lucerno. To bych si přál moc. A tam spadnout nemůžu teďka, to je zajímavý. Zajímavý, já tam jsem předtím spadnout mohl z takových metrů. Tak tady nic. Tak tady bohužel nic. Ani tady. To je zajímavý, to je, proč nás to sem nahánělo. Neuvěřitelný, nevím kam jít dřív. Prostě je tady toho na mě nějak moc. Mě před... Asi víte, kdo to je. Takže pokud chcete vědět, co se s ní stalo a proč byla v tom vejtahu, no určitě se utopila, to je jasný. Ale kdo ji tam zavřel a proč? To si dozvíte zase někde jindy. Takže pokud chcete dál tuhletu sérii, tak dávejte lajky, komentáře, odběry. Pište mi do komentářů, co vás na tom zatím nejvíc baví. A bua. Navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A napište mi návod, jak udělat ten rituál. Protože fakt nevím. Takže zase někdy. Čau!